Já o tom vím, počkej, s tím přišel Radek, ne já. No já vím, že se zbláznili, mě to neříkej, já to taky nechápu. Ne, to ne, teď, když je to naskoušený, nemůžou přece cuknout. Víš, co si myslím? Jenom to zkoušej, jenom nás natahujou, prostě to se zvědne odpoledne, v klidu si to vyříkáme. Neboj se, já už nějak přesvědčím. To víš, že jo, bude to největší, úžasný, skvělý. Promiň, Karle, mám druhý hovor. Ano, paní doktorko, dobrý den. Max Neumann u telefonu. Ano, počítám s tím. Přijedu. Děkuju.